Dobrý den, dneska se nacházíme před obchodním centrem Trafford Centrum. Tato hezká barokní stavba vznikla v roce 1998 a zhruba před 2 lety byla prodána, změnila svého investora a byla prodána za 1,65 miliard liber. Toto nakupní centrum je schopno pojmout kolem 30 milionů zákazníků každý rok a kino, které se tady také nachází, navštíví přibližně každý týden 28,5 tisíce lidí. Restaurace a bary, které se tady také nachází, jsou do své rozlohy, do svých metrů čtvereční největší, nebo je to vůbec největší místo v obchodním centru, které má tolik restaurací a barů v celé Evropě. Před Vánocema je to asi nejvíce vytížené a všech 11,5 tisíce parkovacích míst, které tady jsou všude kolem, tak jsou úplně zaplněné. Je to hezká stavba a je asi zhruba kolem 8 kilometrů od centra Manchesteru a v rozsahu 45 minut autem kolem Trafford Centra je dosah přibližně 10% populace Anglie. Takže i z těchto důvodů, z této polohy, kvůli této poloze, je to asi možná nejvytíženější nákupní centrum mimo Londýn.